nevím, je praskla matka, kroužek nebo co to je, tak to celý vystříkalo ven. Nechám schládnout motor, Holender se to jmenuje. Tak doufám, že to nebude nějaký šílený nalisování a bude to dobrý. Zamrdaný je motor. Úplně celý. Super. Paráda. Je to tady tohle. To ohřívám od Fordu, protože se to mění celkem často, 650 Kč. Super. Mohl se koupit originál hydraulickou kapalinu. Protože vůbec netuším, co tam má být. To je 1600, 1700. Hodíme, jestli bude něco dalšího tam dát. Doufám, že ne. Tady je vnitř taková, jak kdyby segrovka. Takže by to tam mělo jít aspoň nějak normálně nacvaknout. Takže žádná sila by tam neměla být potřeba, žádný lisovací připravek. Uvidíme, jak mi to půjde. Ale je tam vidět, jak se tam pohybuje. Au. Jo, dobře. Dobře ty. Super, paráda. Tak jo, přesně tohle to jsem kurva nechtěl. Prdele. Jak mám tohle udělat? To nic nedělá, nic neskazí, ale mi si nic neublíží, že jo?
dobrý. To bylo celkem pohodě. Tak to bylo úplně super, by to bylo tak dobrý. Nalijeme olej, zkusíme. Co s tím máme dělat? Vypadá to pěkně, zkusím malý dolej a nastartujeme to. Thank you.
trošku ještě doplním. Odstříkám motor vapkou a hotovo. To je čistší motor, jsem snad ani neměl. Je to dobrý. Vlastně je to čistý, super. Tak, poslední kontrola.